Dobrý den, je tady magazín města Kyjova. Blíží se 72. výročí osvobození Kyjova od nacistů. Této události předcházela tragédie, která se odehrála v chatě na Zavadilce u Kameňáku. Na tomto místě uprostřed chřibů lze dnes už jen těžko najít pozůstatky chaty, ve které se na konci druhé světové války ukrývala skupina partizánů. Tragické události ze 14. dubna 1945 připomíná jen tento pomník. Na tom osudném místě té tragédie, která dle mého názoru byla úplně nesmyslná, protože byla těsně před osvobozením města Kyjova, se stala ta událost, že v podstatě velitel Willy Kunz, který byl brutální nacista, se rozhodl zničit odbojovou organizaci Vela. A bylo to vlastně nešťastným způsobem tak, že tady byla chata, kde rodina Ištoková chtěla bydlet, kde potom následně vlastně přijela velká skupina zbraní SS, tuhle tu chatu obsadili, za odbojovou činnost vlastně je popravili a chata vyletěla do vzduchu, bohužel takovým způsobem, že vlastně z toho nic nezůstalo. Rodina Ištokova byla z Kyjova stejně jako všichni další mrtví a také proto si památku zavražděných město každoročně připomíná. Většina z nich pracovala v kyjovských sklárnách, tudíž já bych osobně chtěl vyzvihnout i tu soudržnost těch sklářů, protože potom vlastně podali pomocnou ruku těm přeživším. My si každoročně připomínáme památku tady této kamenácké tragédie, která připadá na 14. dubna. Dnes je to teda 72 let od toho, kdy nacistické komando tady postřílelo 6 partizánů. Gestapák Willy Kunz má na svědomí i další tragédii v Kyjově, když mezi 14. a 17. dubnem jeho komando umučilo 7 lidí. Posléze byl také v Kyjově souzen a 19. srpna 1946 popraven. Už 7. ročník odborné konference pořádala kyjovská nemocnice. Určená byla hlavně zdravotním sestrám, proto dostala název podle zakladatelky ošetřovatelství Florence Nightingale. Asi 300 zdravotních sester z Kyjova, okolních nemocnic i jiných zdravotnických zařízení se zúčastnilo odborné konference, která se minulý čtvrtek uskutečnila v Kyjovském domě kultury. Už po 7. ji připravila zdejší nemocnice. Dnešní program je věnován diagnostice a léčbě nemocí hlavy a krku. Je to rozsáhlá oblast a ty přednášky, které tady uslyšíme, budou užitečné pro všechny ostatní odbornosti, protože pacienti s tímto onemocněním se můžou vyskytnout od kožního oddělení počínaje na gynekologii konče. Přednášeli jak sami sestry, tak třeba fyzioterapeuti a především odborní lékaři. Pro účastnice to byla příležitost, jak získat cenné informace, které mohou uplatnit v praxi. Sestry se ale zároveň musí vzdělávat povinně. Je to příležitost vyměnit si odborné zkušenosti a jednak ze zákona jsou sestry povinny sbírat certifikáty, body, kreditní body, aby mohly být registrované. Takže uspořádat konferenci je výhodné, protože každý, kdo přednáší, má těch bodů o něco víc než ten, kdo poslouchá. Konference dostala už před 7 lety název podle Florence Nightingale. Ta je považovaná za zakladatelku ošetřovatelství. A ta konference je nazvána právě kvůli tomu, že 12. května se slaví Den ošetřovatelství, v den výročí narození Florence Nightingaleové, takže proto jsme si dovolili tu konferenci takhle nazvat. Tomáš Prusenovský je kurátorem mnoha výstav v Kyjovské radniční galerii. Teď v ní představuje svou vlastní tvorbu. Své výstavě dal název Dotyky a propojení. Co je nahoře, je také to, co je dole. Na tento citát z takzvané smaragdové desky, která vznikla snad už ve starém Egyptě, narazíte na výstavě obrazů Tomáše Prusenovského v Kyjovské radniční galerii. Jeho obrazy jsou na první pohled abstraktní, toto slovo ale autor používá nerad. Při malování totiž vychází z konkrétních zážitků. Tyto obrazy vychází z pocitu, které nabírám v přírodě a vlastně propojuji se svými pocity vlastně duchovními, s vnitřním vyjádřením duchovních postojů a procesů. No, jo, takže je to taková ta abstrakce, která je pro mě konkrétním vyjádřením nějakého pocitu. Malíř ze Ždánic si myšlenku z prastarého textu, který je základem pro ezoterické nauky, nevybral náhodou. Odpovídá tématice výstavy, která dostala název Dotyky a propojení. Na obrazech najdete i jakousi linku, která propojuje jejich horní a spodní část. Druhý význam tady toho vlastně napnutého vlákna v tom obraze je vyjádření rovnováhy. Rovnováhy, která vlastně by měla náš život dávat do klidu.
Tomáš Prusenovský je kurátorem výstav ve Ždánicích i v Kyjovské radniční galerii a organizátorem výtvarného sympozia Ždánický plenér. Sám vystavuje teprve 7 let. Kromě Kyjova třeba v Brně nebo v pražském divadle Viola. Je autodidaktik a jeho vlastní tvorba je inspirovaná především pracemi expresionistů ze 60. a 70. let minulého století. Michal je pajdulák. Aspoň Michal Nesvatba, který si bude hrát s dětmi v sobotu 23. dubna od 14.30 v Domě kultury. Slovenská Amy Winehouse Nina a její kapela Nina Rosa se v sobotu 22. dubna ve 20.30 představí v Pražírně. Vlastivědné muzeum pořádá v neděli 23. dubna od 13 hodin Blešák. Oblastní kolo přehlídky dětských folklorních souborů se uskuteční v neděli 23. dubna ve 13.30 v Domě kultury. V neděli 23. dubna proběhne také exkurze na Bohuslavické stráně. Sraz je v 15 hodin na parkovišti u kostela v Bohuslavicích. Takové byly zprávy z Kyjova. Už teď pro vás ale připravujeme další magazín, tak zůstaňte s námi. Brzy na viděnou.